Rádi trávíte volný čas v přírodě? Líbilo by se vám bydlení kousek od lesoparku Hostivař? Pokud ano, máme pro vás tento krásný byt. Pojďme se na něj společně podívat. Pokud vás tento byt zaujal, pojďte si společně se mnou nebo s mým kolegou domluvit osobní prohlídku. Těšíme se na vás!